Kiss Publikum. Žhavé tipy. Ladíte si rádio Kiss Publikum, je tu s vami Julie a na telefónnej linke mám už v tejto chvíli herca a aj vedúceho súboru Abraka Muzika. Petr Novák, zdravím vás. Taky vás zdravím do rádia. Dobrý deň prajem, alebo skôr dobré ránko. Ja som sa vás chcela hlavne spýtať, keby ste nám mohli povedať trošku viacej o celom tomto projekte, ktorý sa koná dnes. Tak projekt Abraka Muzika je na světě už 20 let, ale konkrétně dneska chystá vzdělávací vystoupení pro první základní školu v Holešově a pořad je zaměřen na prevenci kriminality a celé toto turné, které se realizuje po celé České republice, má dvě části. Prevenci kriminality, kterou jsem zmínil, a finanční gramotnost. A hrajeme jako interaktivní didaktické hudební divadlo pro mladší i starší školní věk, pro základní školy po celé České republice. A pedagogickou cestou, formou zážitkové pedagogiky, připravujeme dětem modelové situace na jevišti, kterých se přímo účastní, řeší problémové úkoly a tím se vzdělávají v oblasti finančnictví nebo v oblasti gramotnosti s hospodařením s penězi, anebo v etických oblastech. Vlastně je to spojeno i se sociální výchovou. Ja vám veľmi pekne ďakujem za tieto informácie. Ešte sa vás opýtam, kde vás teda môžeme vidieť práve v dnešný deň a zhruba o koľkej hodine? Dneska už za pár minut úderem 9. začne naše vzdělávací vystoupení v kině Svět v Holešově pro první základní školu. Super, ďakujem vám veľmi pekne, nech sa vám to predstavenie vydarí a majte sa krásne, do počutia. Taky děkuju, nashledanou.